Tak, máme tady půlku září, sluníčko krásně svítí, ještě pěkných 30 stupňů, ale zkusíme rychlej výjezd s Essexkovou hradou, snad se nám něco povede. Máme rychlé balení, paťoch, pouzdro, pruty, odložka. Pejsek bych chtěl taky, ale dneska nepůjde. Tak, pojedeme na místní vodu svazovou. Je to taková větší přehrada, myslím, že to má kolem 50 hektarů. V minulosti se mi tam povedly ryby takový kolem 10, 12 nejčastěji. Myslím, že tam máme rybu kolem 18 kg. Uvidíme, co nám dnešek přinese. Je 4:30, takže než na hodinu bude 5. Těším se na to. Pršet nebude, jasno až dalších 40 hodin, takže ustálené počasí, sice vysoké teploty, ale uvidíme, třeba to bude dobrý. Tak, úspěšně jsem dorazil na místo. Konečně cesta byla zdlouhavější, za mnou můžete vidět přehradu. No, je to poměrně velký kus, takže musíme si to tam pěkně odnosit. Štěstí jsem toho nevzal moc. Tak, jdeme si na zádech, jdeme. Vozík jsem si nebral, protože to není zase tak daleko. A hlavně jsem se snažil tu výbavu osekat opravdu na minimum, když ty kaprařině je to velice složité. Tak, konečně úspěšně nahozeno, nakrmeno. Teď už zbývá jenom čekat. Ryba se nějak extrémně neukazuje. Neukazuje se vůbec, měl jsem jedno vyhození, teď vše. Tak uvidíme. Bez větří, což na téhle přehradě jako není úplně ideální stav. Ale věřím tomu, že se setměním, že se to může velice snadno rozjet. No, něco k sestavě. Možná se divíte, kapraři mě budou možná nadávat, ale i já jsem si strašně oblíbil tady ty kaprový feedry. Takže chytám na feedrový pruty, sice jedu klasicky kaprový montáže, olovněnka, klasická závěska, návazec. Ale jak říkám, oblíbil jsem si to velice. Jednak i když máte menší rybu, tak si na tom velice dobře vychutnáte. S větší rybou to problém nemá. Tady to jsou pruty dokonce 4,30 dlouhý. A vrhací zátěž, teď abych nekecal, já myslím, že je dokonce až 195 gramů. Takže super. Další obrovská výhoda tady těch prutů je to, že
málo kdy ztratím rybu. Ten feeder má ten kontakt s tou rybou neskutečně dobrý. To se nedá srovnat s žádným kaprovým prutem. Tam prostě jakýkoliv výpady, jakýkoliv škubání, ten prut všechno nádherně vytlumí. A opravdu se mi nestává, že bych ztrácel ryby. A další výhoda, když tam dám 120, no 130 slzou, nedám tam PVAčko, nechám tam jenom kuličku, tak opravdu jako nemám problém hodit přes 150 metrů. Viděl jsem borce, který s tím hází ke 200 metrům, ale to bohužel já nedokážu. Každopádně už těch 150 je velice slušných. To vím, že s kaprovýma 3,5 librovýma prutama jenom velice těžko. Tak, dal jsem tam backleady, používám backleady víceméně všude. Takže bez těch už ani nechytám. No, tady na ty místní odhozovačky, tady mám 5,5 tisícovky navijáky, což mi bohatě stačí. Na ty feedry, jako mám tam jenom 24 silony, myslím. Odhozovou šňůru samozřejmě. Ale stačí to. Tak, můžeme si sednout a čekat. Mezitím vám možná něco povyprávím o těch kuličkách, na který tady teďkom chytám. Tak, ukážu vám, co jsem si přinesl dneska. Jednak z jedničkový Criticalsy, moje oblíbený, jako je to z našich produktů prostě to nejlepší. A nevím, jestli má cenu to nějak tady ukazovat ty kuličky, prostě hnědá kulička. Ale jako důležitý je prostě ta směs, ta je naprosto luxusní, to se nám povedlo. S kolegou jsme to dlouho ladili, až se nám to povedlo vyladit do detailů. Takže nedáme na ně dopustit. No, takže SX1. SX1 jsou kuličky, kterých je největší podíl SX směsi, což je vlastně naše tajná přísada. SX směs je směs jako různých mouček, různých extrudovaných věcí, různých přetrávených věcí, různých hmyzích věcí. Dokonce do SX směsi i nějaký živočichy jako chovám, abych se trošku odlišil. Jako jsou v tom opravdu samý dobroty. Při jedničce je ty směsi SX-kový nejvíc, proto je ta směs, ta jednička i nejdražší. Navíc je v ní spousta esenciálních olejů, jsou tam různý aromata, které jako jsem létal, ladil dohromady, než se mi povedlo vykouzlit něco, co mi funguje víceméně všude. Takže ta SX1 je opravdu takový univerzální boilies, když nevíte, že jdete na novou vodu někam, tak určitě na jeden prut vždycky mám. Nikdy nevynechám a většinou nesklame. Jsou vody, kde nefunguje, to už jsem zjistil taky. Třeba takovej orlík. Ale 90% vod, na kterých jsem byl, ta jednička, ten záběr vždycky přinesla. Tak, druhý boilies, druhý prut, tam jsem dal SX3. To je kulička, která je postavená hodně na masové směsi, je to zaměřený opravdu na ty větší ryby, zkušenější ryby. Naproti ty SX1, ta je výrazně sladká, je hodně
jsou tam hodně aromata i ovocný, takže je taková chytací, ale jako chytá i hodně malých ryb. Když to ta trojka, tam jsem cílil opravdu na to, aby ta malá ryba se na to vykašlala, což se celkem mi povedlo. Opravdu tam, když přijde na tu trojku záběr, tak většinou jsou to ty větší ryby toho revíru. A na těch výpravách dokonce na dně i vždycky ta největší ryba byla na tu trojku chycená. Takže to doporučuji určitě, když cílíte opravdu na dalších výpravách na ty Moby Dicky, tak doporučuji trojku. Trojka Boilies je založený hlavně na aromatech mušle a oliheň. Je to taková směs, kterou víceméně prosadil a doporučil vlastně můj hlavní partner Honza Lenghart. Jeho dlouholetá pecka tajná, na kterou chytal závody, na kterou chytal vlastně naše výpravy a vždycky na ně měl velký úspěchy. Takže jsme se rozhodli právě společně tady tu kombinaci zachovat a přenést ji trošku i dolepšit to Essexskou směsí. A myslím si, že se to velice povedlo. Zvláště ty Criticalsy, to opravdu máme rybáře, kteří si to vzali, chytají jenom na samotnou Criticalsku bez jakýkoliv krmení a jezdí jim to. Jsou jako nadšený z toho, takže to jako jestli chcete rychlý výjezdy bez krmení, tak opravdu to trojka taky jako hodně dobrý. No, jsem tady, kolik je? Jsem tady 35 minut mám nahodanou, zatím nic, čekám, uvidím. Tady vím, že ty ryby chodí až se setměním a tak, ale nevylučuju samozřejmě záběry dřív. Jestli bude, tak předpokládám, že bude od menší ryby na tu jedničku, což je ten levej prut. Ale uvidíme. Uvidíme. Kaprazina je nevyzpytatelná, jak všichni víme. Dobrá. Tak, až bude nějaký výsledek, tak se vám ozvu. Tak přátelé, kapřík nám přišel teďko, po setmění první na Essex jedničku, já vám ho jdu ukázat. Má tráva. Tak, vyšáku. Extra, OK. Ale potíží. A koukejte. Ne. Tak chvilku počkám. Tak, se ukáž. Šák. Potnu jedničku. Moc nebojoval, ale aspoň něco. Na to, že ta voda je naprosto mrtvá, tak jsem převelice šťastný.
Tak, už jsem to ani nečekal, ale nakonec se objevil. Tak, jdu to přehodit a jdu číhat dál. Je nějakých 9:30, myslím, takže ještě máme 2,5 hodinky a snad přijde něco většího. Tak, a tady máme dalšího, menšího, tentokrát si vzal tu SX3. Čekal jsem, že bude větší ryba, ale není až tak velký, takže to pádně vám ho jdu ukázat. Tak, pěkný bojovníček. Je sice menší než ten první, ale bojoval víc. Je statnější. Dokonce vypadá i těžší. Krásný. Je to tam opět pípa, ale tak nějak divně. Nevím, jak se podívat. Každopádně bomba. Tak to zpátky. Tak, tam to bylo jenom nějaký poplašný. Každopádně XC1, první ryba, zhruba 15 minut na to, druhá ryba je SX3. Takže paráda, setmělo se, pěkně se na to rozjíždí, do půlnoci ještě 2 hodinky, tak doufám, že ještě přijde nějaký mocek. Tak, ani neuběhla ani půl hodina a mám tady double. SX1 se rozjela jako první, tam byla malá rybka, tu jsem vyháknul, nechal jsem ji v podběráku a v tom se rozjela SX3, druhý prut. Tam je trošku větší ryba a teď se stalo to, že mám obě ryby v podběráku, tak vám jedu ukázat. Tak, já je nebudu moc trápit, takže tady šup SX1 lisáček, malinký. Tady zasyp. Pojď. Tak, ten až vyroste, tak bude pěkný, ukážu vidíš. Druhý na SX3, jak jsem říkal, na to chodí trošku pěknější ryby. A máme tady toho fišáčka. Vidíte.
Ach, vážený, to jsem to nahodil. Ten prut tam nebyl ani 10 minut. SX1, 5 kritikálska. A taková ta stejná sorta. Všechno jsou to ryby jako 60+. Ale krásný. Evidentně dal na plovo hejno. Takovýhle kapříků. A sluchaj, to jim tam spadne. Krása. Takže super, jsem nadšenej, kuličky fungují bezvadně, je to takový rybářský sen, že člověk nestíhá, jestli dřív nahodit, nebo co. Paráda, ještě mi zbývá asi 50 minut, tak jdu rychle chytat. Tak, teď se opět stalo to, že vám tady ukazoval jednu rybu. Jsem pustil, šel jsem nahodit. Teď jsem nahodil, ještě jsem neměl prut ve stojanu, tak se mi rozjela ta SX3, ten pravý prut. Opět ryba ze stejného hejna. Krásný kapřík, kolem 60, 70. No, tenhle spíš 70. Ale jako krásné statné ryby, bojovné. Tady to jsou ryby, které vás vyškolí víc než nějaký 12-kilový kapr. No jo. Pojď, ukážeš se, já tě pustím. Koukejte. Tak se zamotal. Dáme košky. Nádhera. Já už to ani nepočítám, nevím, jestli to je 6., 7. nebo 8. ryba. Každopádně, co se setmělo, tak jsem se nezastavil a to je to, oč tu běží. Perfektní. SX1 funguje 100%, tam jezdí ryba furt. A teďkom tady to byl, myslím, 3. kapr na SX3, kterou mám tady na ty vodě vlastně poprvé. A zatím můžu říct, že opravdu to byly ty větší ryby. Takže čekám. Každopádně smutný je, že už za chvíli bude půlnoc a já to budu muset vytáhnout. Velice mrzí, ale to se nedá nic dělat. Dobrý, tak jdu to ještě zkusit. Aspoň jeden 10+. Tak přátelé, výprava je u konce. Půlnoční hodina odbyla. Bohužel už jsem to musel vytáhnout, zabalit. Nic, jedem domů. Budou i další dny. Každopádně, já bych řekl, že docela úspěšný. Ryby, jak jsem čekal, po setmění začaly. Nic extra velkého nepřišlo, no. Všechno kolem těch 6 až 8 kg. Ale pěkný, no. Protože jsem vyrazil v 4:30 do půlnoci, chytil jsem si 8 kapříků, myslím. Super, nadšenej. Takže základ je chodit na ryby. A základ 2,
používat sebek z kuličky. Zdar.